Leden už je ve své druhé polovině, já si myslím, že už bys to chtělo trošku se rozcvičit, zacvičit si, rozproudit se. Ano, poskočit už i v těch měsících, a proč mluvíme o sportu a konkrétně po skákání, protože tady máme sportovkyni a taky samozřejmě známou trojskokonku a hlavně taky sportovní manažerku od znaku všestrannosti olympijských vítězů Šárku Kašpárkovou. Dobrý den. Dobrý den. To jsem se chtěl zeptat právě, co je to OVOV, ale už to bylo řečeno, pojďme to ještě jednou takhle zpřístupnit divákům. Vlastně ten oznak všestrannosti olympijských vítězů je projekt, který vznikl, nebo teďka už vlastně běží šestý ročník. Tento projekt vlastně založili dva olympijští vítězové v desetiboji, Robert Smělík a Roman Šebrle, a založili ho právě v době, kdy přišli vlastně na to, že ty děti dneska mají problém s pohybem, mají problém s obezitou. Dneska je to velice jakoby téma, které se hodně rozevírá, ale kluci byli pár kroků dopředu. Aha. Takže tento projekt vznikl od loňského února, vlastně přešel pod Český olympijský výbor a společně se Saska olympijským vícebojem, jsou to takové, bych řekla, dvě vlajkové lodi olympijského výboru právě směrované k dětem. A je ta myšlenka taková, že tady vy jakožto známé osobnosti přitáhnete děti ke sportu spíše než ten učitel tělocviku, chápu to správně? Já myslím, že to musí být všechno takové propojené nádoby, že učitel tělesné výchovy je právě naopak ta jedna z nejdůležitějších složek v tomto projektu, protože pokud se nám podaří přesvědčit učitele, aby zařazovali právě tyto dva víceboje do hodin tělesné výchovy a vlastně díky tomu i rozvíjeli pohybové dovednosti dětí, tak máme z 50% vyhráno. Co jsou to tedy za víceboje? Co do toho patří a komu je to hlavně určeno? Už jsme naznačili, že jako dětem nebo mladým lidem. Vlastně Saská olympijský víceboj je zaměřený spíše na ty menší děti, takže spíše na ten první stupeň a má takový ten charakter spíš testovací. Děti plní několik disciplín, na které se vlastně odešlou do systému a na základě toho dostávají vlastně sportovní vysvědčení, kde jednak zjistí, jak si stojí v rámci populace jejich věku, takže v rámci té věkové kategorie dětí, ale v tom vysvědčení vlastně obsahuje i to, pro jaký sport by se hodili, takže je to návod jak pro děti, tak pro rodiče, čemu by se třeba mohli věnovat a v čem by ty děti mohly být úspěšné. Potom druhý projekt, právě ten oznak všestrannosti olympijských vítězů, už je zaměřený spíše na děti na druhém stupni a už má takový ten ráz spíše výkonnostní, protože obsahuje tento víceboj 9 povinných disciplín, ze 3 si můžou vybrat, takže když se to potom sečte, tak je to takový desetiboj a vlastně funguje to stejně jako v atletice, že za každou disciplínu, kterou provedou, získají určitý počet bodů. Ty body se potom sečtou a můžou získat některý z odznaků všestrannosti, které máme teda 4, pro ty nejlepší diamantový, potom zlatý, stříbrný a bronzový. Aby vlastně děti potom měli srovnání, jak si stojí mezi sebou, tak od jara se pořádají okresní kola, kde se teda zúčastňují školy z jednotlivých okresů a tam už potom na to navazuje postupový klíč, kdy se postupuje do kraje a potom v září, vždycky začátkem září v Praze, letos to bude na Julisce, probíhá republikové finále, kde vlastně máme kolem 700 dětí, samozřejmě učitelé, je tam u toho úžasný doprovodný program, pomáhá nám tam armáda jako vojáci, jako rozhodčí, policisté, jako vedoucí družstev, takže je to doopravdy velkolepá akce. Děti se mají možnost právě setkat s olympioniky. My máme tam kolem 60 olympijských legend, takže je to doopravdy nejenom ta akce sportovní, ale právě i taková tam motivující, že děti mají možnost se vlastně setkat se sportovci a možná i se více nabudit k tomu, aby více sportovali. Pojďme nejdřív k té první kategorii, kterou jste zmiňovala pro ty mladší děti. A co tam je za disciplíny? Já teda teďka až v rychlosti ani něco nepopletu, ale jsou to doopravdy spíš takové jednodušší disciplíny, které zvládnou i ty děti na tom vlastně i třeba v první třídě. Takže je tam třeba týběh, postoj čápa, dálka z místa, běh na 60 metrů. Takže doopravdy takové ty základní věci, které by děti měly zvládnout, aniž by se třeba na to nějak více připravovali. A do toho odznaku všestrannosti olympijských vítězů patří co do toho deseti boje? Do toho deseti boje vlastně patří disciplíny, které nejsou teda jenom atletické, ale protože to byly atleti, tak samozřejmě jsou tam i atletické disciplíny, takže je to běh na 60 metrů, hod kriketovým míčkem, skok do dálky a běh na 1000 metrů. Potom to jsou disciplíny, které rozvíjí vlastně obratnost, výbušnost, takže přeskoky přes švihadlo, kdy se skáče 4 styly po dobu 2 minut. Je tam vlastně trojskok z místa, hod medicimbálem přes hlavu dozadu, zhyby, kliky, lehy, sedy a v těch volitelných disciplínách právě tu jednu už jsem vyjmenovávala, je to běh na 1000 metrů.
metrů, plavání po dobu 2 minut, anebo dribbling s basketbalovým míčem, vlastně mezi kužely po dobu 2 minut. Takže ten seznam těch disciplín je právě takový, aby se zajistil takový ten všestranný rozvoj dětí, jak pohybový, tak silový, tak obratnostní, aby vlastně i když sportují, tak aby je to třeba v tom sportu posunulo dál. Jsou tam právě i disciplíny, kde se můžou najít právě děti, které třeba nemají až takový sportovní talent, které jsou o vůli, jsou to vesměs ty silovější disciplíny, jako jsou lehy sedy, ale třeba i přeskoky přes švihadlo se dají krásně natrénovat. A úžasné právě na tom je, že děti můžou za ty výkony získávat ty odznaky, takže když získají bronzový a v něčem se trošku zlepší, takže v průběhu celého roku můžou získat vlastně všechny 4 kategorie odznaků. Jak to probíhá třeba v těch školách? Jestli jsem to teda správně pochopila, tak vlastně to samotné plnění těch odznaků až tady do toho finálového kola, o kterém jste se už zmiňovala, probíhá na školách. To mají tady děti v rámci hodin tělesné výchovy? Ano, my právě nechceme, aby učitelé tělesné výchovy dělali jenom tady tyto akce olympijské nebo tady tyto víceboje, ale aby je vhodně právě zařazovali na zpestření hodin tělesné výchovy. Občas právě děti v těchto disciplínách otestovali. Tam právě děti se můžou využívat i jako rozhodčí, že si to vzájemně počítají, takže se tam rozvíjí i taková ta jako poctivost, bych řekla, a ten duch fair play. A pak, když teda se jim v průběhu roku podaří splnit těch 10 disciplín, tak se vlastně jenom ty výsledky vpisují do tabulky, která se potom odešle do Prahy a z Prahy se na školu pošlou odznaky. Můžou se do toho třeba zapojit i dospělí? No, určitě se můžou zapojit dospělí, protože vlastně bodovací tabulky pro odznak všestrannosti olympijských vítězů jsou od 7 až do 66 a více let. Takže často se právě zapojují i učitelé tělesné výchovy, které to ty odznaky vlastně plní společně s dětmi. Tam se zase, bych řekla, naplňuje taková i ta sociální stránka, protože ty děti, když vidí, že učitel se, jakoby, když řeknu teoreticky, jakoby trápí společně s nimi a plní ty disciplíny, tak se tam navazuje vlastně lepší ten kontakt učitel-žák, co v dnešní době je hrozně důležité. A když teďka trošku odbočím k tomu našemu republikovému finále, tak právě tam máme i soutěž učitelů a je právě perfektně vždycky sledovat, jak ti žáci prostě stojí vždycky u té dráhy nebo u toho sektoru a fandí těm svým učitelům, aby podali co nejlepší výkon. Takže si myslím, že i toto je strašně důležitá část tohoto projektu, vlastně navázat ten úzký kontakt učitel-žák, což v dnešní době je strašně, strašně důležité. A funguje to i tak, že třeba v těch hodinách se tady normálně praktikuje tělesná výchova a potom se někam zařadí tady tahle ta disciplína. No, určitě. A je to tak, že to funguje na každé škole nebo může fungovat na každé škole? Nebo máte třeba nějaké vytipované? Může to samozřejmě fungovat na každé škole a pokud to bude fungovat na každé škole, tak my budeme samozřejmě jenom šťastní. Ale zase nechceme, aby to bylo formou prostě, že někdo někomu něco přikáže, aby to prostě třeba se stalo součástí školních osnov, protože když se někdo do něčeho nutí, tak to není ono. Takže my tam doopravdy máme spíše zapojené školy, které samotné chcou. A říkám, je to velmi důležité právě, nebo je to hlavně o těch tělocvikářích, které se snažíme proto nadchnout, takže děláme i semináře pro učitele tělesné výchovy, kempy, aby jsme je přesvědčili o tom, že ten projekt prostě je dobrý pro to, aby se oživila právě ta hodina tělesné výchovy. Tak já to otočím otázku. Je možný, aby to fungovalo mimo školu? Určitě máme tam vlastně i jednotlivé kluby nebo některé kluby, které vlastně v rámci tréninku právě, protože ty disciplíny, které tam jsou, tak to jsou věci, které využívají běžně sportovci v rámci svých tréninků. Takže právě ty kluby, jak si děti otestují, takže posíláme odznaky i do klubů. Zapojí se právě i rodiče s dětmi, protože my máme záznamové knížky, kde právě děti si můžou zapisovat i svoje výsledky a máme tam právě kolonky i pro maminku, tatínka, babičku, dědečka, rodiče. A často je to právě tak, že děti trénují a vtahují do toho třeba i rodiče nebo vyhecují rodiče, jako ať ukážou, kolik udělají kliku nebo lehu sedu, nebo maminka kolikrát přeskáče švihadlo. Takže tady je zase i ten důležitý kontakt právě rodiče děti, protože v dnešní době rodiče asi nemají přesně to času, kolik by si představovali. Takže i to je forma, jak strávit vlastně společně příjemný čas. A co se kolem odznaku všestrannosti dělo teď na podzim?
No, teďka na podzim vlastně bych to rozdělila tak jakoby do toho ročního období, kdy vlastně děti odznaky v rámci hodinách nebo plní odznaky, nebo se snaží získat odznaky vlastně v průběhu celého roku, aby se u nás pořád vědělo a aby jsme vlastně do těch škol a do těch dětí tak pořád jako trošku ťukali, tak vlastně teďka na podzim v říjnu, teďka nekecám, byl to konec října, začátek listopadu, proběhl vlastně brněnský pětiboj všestrannosti, který se konal v městské hale Vodova, takže tam byl jenom některý ten počet těch disciplín a teďka vlastně od půlky března se rozjedou právě ty okresní kola, krajská, až teda v září to republikové finále. V září je vždycky vyvrcholení celého toho roku. Vyvrcholení toho roku. Tak vy jste pravděpodobně manažerka toho OVOV tady pro Brno? Vlastně jsem sportovní manažerka pro celou Moravu. Jsme vlastně tým lidí, kteří mají takhle různě rozdělené ty kraje, ale fungujeme samozřejmě i společně. A pro mě jsou teda ty prioritní, ty moravské kraje. A abychom si to dokázali dobře představit, co tady vlastně je tím vaším konkrétním úkolem? Tak je to samozřejmě komunikace se školami. Jezdíme vlastně za dětmi do škol na besedy, děláme různé právě sportovní dny na školách. Jak už jsem tady říkala, organizujeme kempy, vlastně organizujeme nebo pomáháme třeba organizovat škole závody jakoby v těch disciplínách od znaku všestrannosti. No a potom je to samozřejmě jakoby celý ten chod těch okresních kol, krajských kol, komunikace s organizátory, potom když se připravuje republikové finále, tak to je v podstatě 24 hodin denně, protože je to opravdu velká akce a vždycky se snažíme trošilinku to někam posunout a aby ty děti prostě odcházely s takovými těmi pěknými vzpomínkami, takže doopravdy, když se to rozplánuje do celého roku, té práce je vlastně dost, ještě vlastně se nám tam trošku, nebo spolupracujeme vlastně i v rámci toho Saska olympijského víceboje, takže teďka zrovna je období, kdy právě jezdíme zase po školách a testujeme ty disciplíny Saska olympijského víceboje, takže je to opravdu docela hodně náročné. Vlastně má jako takovým živým kontaktu, protože přijedete na besedu do školy, stavíte se do hodiny tělocviku, přeskočíte tam bednu a řekněte děcka, povykládáte si s nima děcka, určitě to zkuste, tady tyhle věci. Určitě právě to je součást toho, aby ty děti právě přišly do kontaktu přímo s těmi sportovci, aby je neznali jenom z obrázků. A já musím říct, že já už tady na té Moravě jsem takový jako inventář, že mě už bych řekla, ani neberou. Když se někde objevím, tak už mě spíš berou jako kamarádku a ne prostě jako nějakou sportovní ikonu, že mě prostě že ví, že jsem naprosto normální člověk i děti, že si se mnou můžou povykládat. Čemkoliv. A chtějí po vás, říkají, pojďte nám ukázat, jak jste na tom po těch letech, pojďte nám na trojskok. Někdy mě hecujou, ale já se přiznám, že spíš jim to už jenom krokuju, protože ten výkon už dneska nezapakuju, ale když třeba jezdíme na besedy nebo na ty sportovní akce, tak já si třeba zasoutěžím s dětmi v některé ty disciplíny o znaku všestrannosti, takže ty děti vidí, že ti sportovci, když skončí, takže to nejsou žádné bábovky, že se prostě pořád udržují. A právě i dobrý takový ten motivační faktor zase pro ty děti, že když my s nimi soutěžíme v některé té disciplíně od znaku všestrannosti olympijských vítězů nebo toho Saska olympijského víceboje a ty děti nás porazí, že tam je jakoby několik těch disciplín, tak zase je úžasné, když ten člověk přijde domů nebo to dítě a řekne, tak dneska jsem porazil mistra světa nebo olympijského vítěze. Takže ty děti vidí, že to sportování má smysl a že vlastně můžou se srovnávat i s těmi nejlepšími, které třeba znají z televize. Vlastně v 21. století toho pohybu v době virtuální reality her je málo. O kolik, jak jste na začátku říkala, tenhle projekt předběhl tu svou dobu, kdy to odstartovalo? No před 6 lety. Já to teďka nechci počítat z hlavy, protože přece jenom je dopoledne. Ale říkám, bylo to před 6 lety, kdy jakoby tento problém se až tolik neřešil. Řekla bych, že to je otázka takových 2-3 let a najednou se právě vynořuje strašně moc nových projektů a nových činností. Ale já si zase myslím, že to je dobře, že čím víc tady těch akcí bude a bude se do nich zapojovat co nejvíc dětí, a odtáhnout ty děti aspoň na chvilku prostě od té moderní doby a od počítačů, tak to bude jenom dobře. Tím lépe. Máte třeba nějakou zpětnou vazbu, a jak děti, které prošly tímhletím projektem, si vedou, nebo jestli třeba některé se tomu sportu opravdu věnují? Dá se to nějak zjistit? No, přímo, jakoby, že bychom měli statistiky, to určitě ne, ale jako víme o dětech, které prostě se třeba věnují. Já zase budu mluvit o atletice, protože jsem bývala atletka, které už třeba dneska v tom dorosteneckém juniorském věku jsou úspěšní
a právě prošli si i odznakem všestrannosti olympijských vítězů, ale nemyslím si, že zrovna to, že si tím prošli, že proto jsou dneska dobří, ale určitě tam máme třeba děti, které byly právě i díky tomu, že se objevily na našich závodech objeveny a sportují, takže má to určitě i význam takový širší. Odznak všestrannosti olympijských vítězů a Šárka Kašpárková naším dnešním hostem. Moc krát děkujeme za návštěvu ve studiu. A další pořad, kam skočíme, nebo co přeskočíme? Tak, právě? My skočíme, ano, daleko, protože nás čeká historie a současnost českých a moravských divadel a podíváme se do Opery Národního divadla.